Ahoj, děti! Jsme na straně 47, nadepsané D3 a pokračujeme druhým cvičením. Zvládli byste přečíst si zadání a vyřešit úlohu samostatně? Že ano? Skvělé! Přerušte video, vypracujte a potom porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Takže jste přečetli. Prohlížej první cvičení a napiš ano, ne. Takže já se opravdu vrátím sem, abych mohl prohlížet první cvičení a psát ano, nebudu prozatím jenom sem. Jdeme číst. Roman má 14 jaho. Tak jdu do prvního cvičení, protože tam získám tu informaci, vyhledávám Romana, Vidím, že má 14 jahod. Píšu, ano. Jedeme dál. Iva má 6 jahod. Hledám Ivu. Dostala 9 jahod. Takže ne. Ne, ne. Takže u Ivy to pravdivé není. Žaneta, to si pamatuju od prvního cvičení. Tam měla určitě 18, že to tak je. Mhm. Žaneta, 18. Ano. Takže 19 není pravda. Tak a teďka je 18. Pozor, co to tady je, menší než 14. No tak to teda ani náhodou. Tady mám někde 18, ne, někde ale přesně. Tady je 14, takže když si to takhle. Tak a nedělám to pravítkem, dělám to jenom modelem podle ruky, tak to tak moc hezky nevypadá, ale musím vidět, že je jasně, že tohle pravda není. Aby to byla pravda, tak by tady muselo být to znamenko obráceně. 18 je větší než 14, ale takhle to pravda není. Je 14, to rovno 14, ano, tak to nemusím ani nikde ukazovat, 14 se prostě rovná 14, je 14 větší než 9, no tak ano, to zkusím tady ještě, 14, 9, No, takhle, takhle, jasný. Tak, ano, i zde, takže ano, ne, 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 ano, ano. Takže pojďme sem, jestli to máme správně, ano, ne, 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 ano, ano. Tak, výborně. A vy jste to také tak udělali? To jsem rád, že dovedete dobře vyhledávat informace v textu.